si probudil. Nebude pršet. Opět. Thank you.
Genau. Když se zeptám, jak se chytalo v noci? Perfektně, dvakrát jsem usnul, jo. Super. No. Zima nebyla? A ani ne, sice jsem vychladnul, ale zbudil na kapra, to bylo dobrý. Kolik měl ten kapr? 51. Pane, tak to bude největší asi. Nebude, ne? Náhodou. Tady je, myslím, 62, myslím, že je tady chycená. Mm-hmm. Je vzádu, Zdenka tam jsem měl. 62 je největší kapr. Jsem to říkal, a má ho topinka. Doma? Topinka. Topinka. Topinka, jo. Starší. Pojedeš vlakem? Jdeme, jo.
Jak se chytalo? Dobře. Nebyla zima? Kráno to bylo trochu chladnější, ale člověk se musel ustrojit. No. A když začali brát? Kránu nebo večer? Večer už to bralo. Jo? No. To bylo nic, prostě, a ráno to bylo trochu lepší, ale večer bylo to ideální. No. Mě byla tma. Díky. Můžu dát? No, 1, 6, 3, 4, 5, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 2, Jsme tady všichni? No. Asi jo. Pojďte sem všechno. Chtěl bych ukončit dnešní 17. ročník noční závodu, který asi na téhle vodě je bohužel už poslední, protože jak už jsme tady říkali na Labském králi, tak nám tahle voda byla od příštího roku zapovězena, jak se dá říct, protože trošku nějakýma čachrama a takovýma dostali tyhle tři vody jiná organizace. Nebudem to rozvíjet, protože všichni víme, jak to asi je. Začneme největší rybou. Kalenský Petr, 62 kapr. Se došlo k jenomců, fanouši. Děkuji. Díky. Chytelná 17, vítězem přestal Wagenknecht Jiří 446. Na to, že jde kapra. Takže děkuju, ale bohužel ho nebudu teda. Jo, tak já. Se do kamery trošku hodíme. Tak máš to. Děkuju. Na druhém místě jde má Luboš Semily 437. No. Je to blbý, ale na třetím místě jsem se umístil já. Místo 5. Tak. Tak si zachytali dobře. Podle toho, jak se tady chytalo, tak se něco i kapři se nachytali. Tak vám všem děkuju za účast a někdy příště, ale to už ve chlapí. Tady ještě bude ten Labský král v červnovenci a jednak potom už ve chlapí feedový závody v Hínusou a pak už se bude vidět, se co bude dělat. Tak vám děkuji za účast a šťastnou cestu domů. Taky děkuji. Ahoj, díky.
Dnešní 17. ročník nočních závodů zde v Hostinem na naší malé vodě, kterou ještě v letošním roce máme pronajatou. Bohužel ke konci roku musíme tenhle rybník vypustit. Hromada lidí, kteří se zúčastnili téhle akci, tak to litujou. Hold rozhodnutí našeho městského úřadu nebo rady města bylo úplně jiného charakteru, i když výběrové řízení bylo nějaký a došlo bůh ví čemu, to člověk neví. Letos chytalo 17 lidí, z toho byly dva bez ryby, takže 15 lidí zabodovalo. Chytalo se i poměrně dost kaprů, menších i větších, největší kapr byl 62. Jak bys zhodnotil počasí? No počasí na to, jak to včera celý dopoledne a ještě po obědě vypadalo, že budou většinou deštivo, tak ta noc se vyčasila a počasí, jak je vidět i teďka, se ustálilo a bylo i teplo a poměrně hezky. Tak jo, díky moc za rozhovor. Není zač. Yeah, I'm going to go.